Zdravím vás, máme tady dva krajíčky chleba, které si namažeme sýrem z obou stran, samozřejmě. Dáme salám. Můžete použít klidně šunkový, jakýkoliv máte rádi. A takhle si připravíme buď jeden nebo dva krajíčky. Záleží, jaký máte hlad. To samé na druhé straně uděláme. Namažeme sýrem. Dáme znovu salám. Chleba jsme si namazali, nyní jsme si zamíchali vajíčka, trošku mléka, soli a obalíme to v trojobale. Jakoby. Takhle. Pěkně do strouhanky. Vám to nechytne na poprvé, můžete to obalit ještě jednou, klidně předvedu. Takhle. Krásně obalíme aj ty kraje a takhle obalíme stejně i ten druhý krajíček. Rozpálíme si olej a jak jsme si to pěkně obalili ten chleba, dáme ho nyní smažit. Jak se nám to usmaží z jedné strany, otočíme a to samé provedeme i z druhé strany do zlatova. Po usmažení to dávám do kuchyňské utěrky, dáme smažit druhý mezi tím. Pěkně to zabalíme, ať nám to nasaje aspoň trošku ten olej. Jako svačinu to zabalíme a necháme chvilku. Mezitím si usmažíme ten druhej a ten taky zabalíme. Tak jsme to krásně usmažili do zlatova. Tady je výsledek. Rozkrojíme na ukázku. Já myslím, že parádní svačina večeře. A přeji dobrou chuť všem, kteří tohle vyzkouší.